Ahoj, opět se hlásí doktor Z a s řekněme novou hrou, která se jmenuje Steel Division Normandy 44. S rezervou říkám novou, protože už jsem měl dvě videa, respektive dva záznamy ze streamu, takže jako úplně to není pro vás nová hra, ale je to takové představovací video, přece jenom ty streamy. Hrál jsem to poprvý, respektive podruhý, takže úplně jsem o tom neměl představu, co a jak. Steel Division je hra od společnosti Eugene Systems, vydává ji Paradox, což je vydavatelství, které stojí za hodně strategiemi, hodně zajímavými strategiemi. A nejinak je to i v případě právě Steel Division, která vychází z konceptu strategií Wargame, jestliže znáte Wargame European Escalations a dalších rozšíření. A my se brzy podíváme na to, jak to vypadá. Steel Division je zatím, řekněme, no, je to Early Access, tedy předběžný přístup, a není to Early Access. Na Steamu to úplně jako Early Access není, je to v předobjednávkách, ale můžete si to zakoupit a pokud se nepletu, měli byste dostat přístup do předběžného testování. Hra by měla víc na to někdy v květnu, respektive až bude připravena, že? A zatím je tak její obsah lehce omezen. A je omezen na solo hry a multiplayer hry. Když se podíváme na solo hry, tak chybí stále kampaň. Samozřejmě na té se usilovně pracuje a dostupné jsou pouze takzvané skirmishe, takže jakoby jednotlivé bitvy, kde můžete hrát proti oponentovi, vlastně proti umělé inteligenci. K dispozici vám i multiplayer, kde se můžete připojit do nějaké vytvořené hry nebo vytvořit vlastní hru a hrát proti skutečným protivníkům, skutečným lidem. A dostupné je také tvoření bojových skupin. Což je taková zajímavost, taková zvláštnost oproti třeba jiným strategiím, protože ve Steel Division nic nestavíte, ve Steel Division nic netrénujete, nebudujete a tak dále. Máte bitevní pole a na tom bitevním poli vysazujete, stejně jako váš nepřítel, jednotky. Každá ta jednotka je nějakým způsobem bodově ohodnocena. My si tady můžeme podívat rovnou na vytvoření nějaké bitevní skupiny. Na výběr máte z několika divizí. V současnosti jsou k dispozici tři spojenecké divize a tři divize osy. U spojenců máme, pokud se nepletu, dvě americké divize, jednu pěchotní, druhá pěchotní divize a třetí obrněná divize a pak máme 15. pěchotní divizi skotskou. Za osu zde máme německé divize, Hitlerjugend, pak je tady Panzergrenadier, Gates von Berlich, to se ani nebudu snažit vyslovit, a Luftlande divize. Tak, ty si můžete vybrat, každá má nějaká svá specifika, každá má nějaké své, řekněme třeba speciální jednotky a každá má nějaké své jakoby zaměření, nebo s každou budete, řekněme, chtít bojovat trošku jinak než s tou druhou. Samozřejmě obrněná divize bude více spolehat na obrněné jednotky, logicky, a pěchotní divize zase na pěchotní oddíly anebo na nějaká lehká obrněná vozidla. Když si vybereme zde třeba tu nejnovější divizi, která přibyla poměrně nedávno s novým patchem, protože Eugene Systems neustále přidávají nový obsah. V posledních týdnech nebo dnech to byly právě dvě divize, tahle ta druhá pěchotní a pokud se nemýlím, tak tahle ta 17. SS Panzergrenadier. Tak, podíváme se na druhou pěchotní a vy si můžete, když se to třeba někdy načte, že by? Tak, hurá. Vy si můžete vytvářet takzvané bitevní balíčky. Asi úplně nejjednodušeji bychom si to mohli, pokud jste to v životě nehráli, tenhle typ hry,
Tak úplně nejjednodušeji bychom si to mohli přiblížit asi na karetních hrách typu Hearthstone. Je to sice zvláštní, ale myslím si, že ta analogie je docela, docela příznačná a je to tak. Vy, když se podíváte vpravo nahoře, máte, řekněme, 40 míst, 40 slotů. Ty sloty jsou znázorněny zde, takže máme tady několik jakoby, kategorií jednotek. Máme tady průzkum, pěchota, tanky, podpora, protitankové, protiletecké, artilérie a vzdušné jednotky. Každá talentá kategorie má nějaké sloty, nějaká místa, do kterých můžete vložit své jednotky, takže řekněme průzkum má 4 místa, pěchota jich má hodně, protože je to pěchotní divize, kolik máme? 2, 4, 6, 8. Tanky máme 5 míst, podpora 6 míst, protitankové 6 míst a tak dále, tak dále, tak dále. Vy si můžete přesunout takhle jednotku a řekněme takhle jednotku. A jak vidíte, vpravo nahoře už se nám to zaplňuje, takže máme 3 ze 40 slotů zaplněných a my si musíme zaplnit samozřejmě 40 slotů. Těch 40 slotů, to je jako 30 karet v Hearthstone. Když si děláte balíček, musíte mít 30 karet, abyste se mohli zapojit do hry. A ty karty samozřejmě v průběhu hry nějakým způsobem vynášíte. Ano? Každá ta karta stojí nějakou manu, řekněme. Máte tam nějakou kartu, která stojí 4 many, tak ji můžete seslat, až budete mít 4 a více many. Je to podobné jako zde, kdy každá ta jednotka stojí nějaký počet bodů. 30 bodů, 55 bodů, 100 bodů. Samé u pěchoty 15 bodů, 20 bodů, 25 bodů a tak dále a tak dále. Tanky jsou samozřejmě dražší, 120, 130, 140. Máte i třeba letecké jednotky, které stojí 220 bodů a tak dále. Jak ty body získáváte? Ty body získáváte v průběhu času. Každou, mám takový pocit, minutu, teď bych ale opravdu kecal, získáváte určitý počet bodů. To, kolik bodů získáváte, je znázorněno na téhle kartě a každá ta divize to má trošku jiné, protože každá ta divize je nějakým způsobem jinak zaměřená, tak řekněme právě tato druhá pěchotní divize bude mít ten začátek takový, kdybychom si to porovnali, když se tady dostaneme odsaď pryč, tady to bude pak přehlednější, si zase založíme, tak zde, vidíte, že každá ta divize má určitý počet bodů, který získává a říkáte si, proč má tady 65, proč tady 105 a 150, ta bitva jako taková, která trvá určitý čas, řekněme třeba v základu 40 minut, je rozdělena na tři fáze, na fázi A, B a C. V každé té fázi budete mít dostupné jiné jednotky, podle toho, jaké si je dáte do balíčku, a v každé té fázi budete dostávat jiný počet bodů za uplynulý čas, myslím za tu minutu. Takže, když si vezmeme třeba tuhle třetí obrněnou divizi, ve fázi A bude dostávat pouze 65 bodíků za minutu, když to už ve fázi B 105 a ve fázi C 150. Jak si můžeme všimnout, tak fáze A je pro tuhle třetí obrněnou divizi nejslabší, takže to bude mít v první fázi hry, která trvá, pokud si nepletu, nějakých 10 minut snad i, tak to bude mít docela těžké, respektive bude dostávat málo bodů, to znamená, bude moci posílat na bojiště méně jednotek, nebo aspoň méně častěji. Když to třeba ta druhá pěchotní divize, ta už má 75 bodů v první fázi, ve fázi A. A 15. pěší divize, tady ta skotská, má 85 bodů. Samozřejmě je to zase vyváženo, že v poslední fázi boje, ve fázi C, má pouze 125 bodů za minutu, kdežto třetí obrněná divize už dostává 150 bodů a pokud s ní přežijete, tedy fázi A a evidentně i fázi B, kdy má stále méně bodů, tak ve fázi C začne tato divize poměrně jasně dominovat. Podobně jsou na tom Němci a německé divize, i když ty to mají docela tak nějak vyvážené. Tak, když se podíváme zpátky na tu naši divizi, nebo spíš na ten náš balíček, tak vidíte, že i každá ta karta, respektive každý ten oddíl, má
na sobě napsáno, má na sobě to písmeno té fáze, kdy ho můžete použít. To znamená, my bychom si zde dali takovýhle jeep s kulometem a máme tam oddíl, máme tam dva vojáky, mají samopaly. A tohle je vlastně jakoby naše jedna jednotka a vidíte tady krát 4, to znamená, tuto jednotku můžeme seslat až 4x v té fázi A. Jakmile se dostane do fázy B, ta jednotka už není dostupná a nemůžeme ji dále přivolat, respektive povolat. Pokud je na bojišti, zůstává na bojišti, ale už ji nemůžeme dále sesílat. Od toho pak, jakmile se dostaneme do fáze B, jsou zde jednotky pro fázi B, takže zde máme takovýhle obrněný, řekněme, transportér M3, taky s půlpalcákem, nebo tohle je půlpalcák, tam to nebyl, a máme tady už 4 vojáky. Jo, samozřejmě ty první fáze jsou takové, ta fáze A je taková pomalejší trošku, takže ty jednotky jsou, řekněme, slabší, jejich míň, když to v té fázi B už jsou ty jednotky poměrně zajímavější, silnější, jejich více. Jo, tady ve fázi B už můžeme třeba i mít tohle obrněné velitelské vozítko M8 nebo průzkumné vozítko, které má 37mm kanón, půlpalcák a ještě kulomet tady, takže to už je docela slušná palebná síla. Když to navíc tady na této kartě ještě si můžete všimnout, že vidíte veškeré možné statistiky o dané jednotce, ať už je to její dostřel, ať už je to množství munice, nějaké obrněné hodnoty, jaké má a tak dále, a tak dále. Takže v podstatě tohle to je taková vytváření bojové skupiny, podobně jako právě ve hře Hearthstone, je si myslím až pro trošičku asi pokročilejší uživatele, nebo samozřejmě si s tím můžete hrát, o tom žádná, a můžete si to zkoušet, ale asi to nebude tak zásadní, nebude to tak náchylné na nějaký neúspěch jako právě v Hearthstone, kdy špatně postavený balíček může znamenat, že nebudete schopni vyhrát hru, když to tady samozřejmě to asi úplně tak horké nebude, ale bude to taky chtít vyvážit trochu to množství jednotek a tu jejich kvalitu a hlavně rozložit správně ty fáze, to znamená uvědomit si, v jaké fázi co budete chtít sesílat a co bude vhodné a co nebude vhodné a tak dále. To, jo, je to už takové trošku náročnější a už asi budete chtít mít nahráno pár hodin, abyste úplně tak nějak pochopili, co po vás ta hra chce a co vy budete pak potřebovat na tom bojišti, když se budete nacházet ve fázi B, C a co vlastně s těmi jednotky chcete dělat. Takže tohle je taková zajímavá inovace ve strategickém žádru. Samozřejmě vzhledem k tomu, že jsem absolutně nepoznamenán hrami jako Wargame, tak nejsem schopen vám říct, jestli to bylo součástí těchto her, anebo jestli tady je to novinka, ale každopádně je to zajímavý způsob oproti klasickému postav základnu, verbuj jednotky, posílej jednotky, těž suroviny, trénuj jednotky, posílej jednotky, těž suroviny a tak dále, tak dále. Takže tohle je jedna ze zajímavostí Steel Division Normandy 44. Můžeme se podívat na solo hru a na skirmish. Zde si můžete vytvořit vlastní hru a hrát proti umělé inteligenci. V současné době jsou k dispozici dva herní režimy, je to Destruction Mode a Conquest Mode. Destruction Mode, oba se počítají na body a to si samozřejmě můžete nastavit, jak chcete mít vítězné množství bodů, 2000 nemí až 5000 až totální destrukce. Totální destrukce bude, mám takový pocit, v podstatě to, když vám dojdou úplně veškeré karty a už nemáte co zase sílat. A tím samozřejmě také ovlivníte délku té hry. Jo, čím více bodů, respektive pokud zadáte totální destrukci, tak ta hra bude se taky trošku více táhnout. Takže Destruction mod je mod, kdy za každou zničenou jednotku dostáváte, jak píšou, množství bodů, které stojí její vyvolání. Takže pokud máte pěchotní oddíly, jehož vyvolání stojí 20 bodů, dostanete za jeho zničení 20 bodů. Tady teda asi to bude chtít zadat možná trošku
trošku více bodíků, protože ty body budou pak docela rychle naskakovat. Když zničíte tank, tak dostáváte třeba v průměru 130 bodů, takže těch 2000 bodů asi dosáhnete poměrně rychle. Je zde pak druhý mod, taky zajímavý, Conquest mod, kdy se bojuje v podstatě o území té mapy. Mapa je rozdělena na dvě půlky a soupeřící strany se přetahují tím, kde mají vysazené jednotky o tu danou oblast, o tu danou mapu. A kdo zabírá větší území, pokud zabíráte více území než váš protivník, dostáváte, jakoby objeví se vám tam plus jedna bod za určitý časový úsek, asi za vteřinu nebo něco podobného. A kdo dosáhne pak daného množství bodů, tak vyhrál, tak zvítězil. Samozřejmě čím větší území máte zabráno, čím větší území ovládáte, tak tím více bodíků za tu vteřinu dostáváte. Mělo by to být, jestli tady píšou, pak ještě budete dostávat evidentně nějaké bodíky, deployment bodíky za každé 4 sekundy. A. Jo, každá zóna je v hodnotě nějakých bodů a může být zajištěna velitelskou jednotkou. Takže je to poměrně ještě komplikovanější, než jsem si myslel. Když vlastně získáváte více bodů než váš protivník, obdržíte ty conquest body, které vlastně máte nastavené zde, což je těch 2000 bodíků. To je to maximum, které získáte v té hře a po jejich dosažení zvítězíte. První tým, který dosáhne tohoto limitu, tak zvítězí. Vybrat si můžete samozřejmě, jestli chcete bojovat osa proti spojencům, spojenci proti spojencům, nebo osa proti ose, což je trošku zvláštní tyhle možnosti, ale samozřejmě tahle hra se bude docela zajímavě orientovat asi i na multiplayer, nebo hlavně na multiplayer, jak jsem to tak zatím spozoroval, takže samozřejmě pokud někdo bude chtít hrát za svou oblíbenou třetí oblíbenou divizi proti druhé pěchotní divizi skotské, tak asi není problém, že? K dispozici vám je i zde možnost si vybrat mod 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3, 4 na 4. Myslím si, že by mělo jít i 10 na 10. Asi ne. Ale mělo by to být. Zvláštní. No. Každopádně pojďme si dát zatím třeba takhle jeden na jednoho. Jenom si takhle chce ukážeme začátek hry. Nebudeme to hrát celé, to je hodně nadlouho. Vyberete si zde ještě počet bodů, se kterými začínáte. A to samozřejmě ovlivní, kolik jednotek v té první úplně počáteční fázi můžete vysadit. Ten základ je 500 bodů, což stačí tak zhruba na 7 jednotek, 8 jednotek. Samozřejmě záleží, jaké typy jednotek si vysadíte. Můžete si vysadit samou pěchotu a budete mít plnou mapu pěchoty, anebo si vysadíte dva tanky, že jo, a půl bodů je v háji už. Takže záleží jenom na vás. Začneme těch 500 bodíků, takový zajímavý množství. Můžete si nastavit i časový limit, samozřejmě po vypršení tohoto časového limitu zvítězí ten, kdo má více bodíků. A můžete si nastavit tedy i ten limit bodíků, kterých je potřeba dosáhnout. Tak, zde si vyberete své protivníky a své skupiny. Můžete si vybrat i svou vytvořenou battle group. To mám zde, to byla zkušební, to si vybírat nebudeme. Můžete si vybrat i asi jakoby náhodný předvytvořený nějaký ten balíček. Zkusíme tedy tuhle tu druhou pěchotní divizi, jak jsme na ní koukali. A zde si pak můžete, myslím, že u tělen z těch je to náhodně, u té umělé inteligence si to úplně nemůžete vybírat, což je takové zvláštní, nemůžete si to vybrat ani víceméně u sebe, respektive, že vybíráte náhodný předvytvořený balíček, ale nemůžete si vybrat
specificky ten jo, že tady není seznam těch předvytvořených balíčků, že můžete vybírat jenom náhodně, ale nemůžete si vybrat, chci předvytvořený balíček A, B, C třeba, jo, nějaký určitý. Můžete si vybrat jenom náhodně, jaký trošku zvláštní. Co si můžete vybrat je obtížnost protivníka, vzhledem k tomu, že budeme ještě lehce komentovat, tak si to dáme na easy, aby jsme hned nebyli poraženi, protože to je jedna z věcí, které chci ještě zmínit, a to je obtížnost umělé inteligence, která je tady trošku taková zvláštní. No, Steel Division 44, nebo Steel Division Normandy 44, z prvních videí, možná ani tak videí, ale screenů a informací o této hře jsem tak nějak jako očekával, že to bude hodně taktická záležitost, nebo více taktická než nějaká jakoby akční záležitost, možná trošku ve stylu, jestli si pamatujete, starý Sudden Strike, který byl takový, ano, byl to real-timeová strategie, ano, byl to takový občas dost chaotický, ale pokud jste to chtěli hrát správně, tak to musel být docela taktický, jo. Museli jste trošku dávat pozor, co děláte, a ty jednotky přesouvat tak nějak opatrně. Jasně, měli jste tam prostě šílený množství jednotek, ale chtělo to s nimi zacházet trošku chytře. Tady mi přijde, že je to trošku rychlejší, než si myslím, že by bylo zdrávo, nebo než bych si přál, nebo než bych chtěl. No, ještě se k tomu dostaneme. Počáteční fáze hry, vidíte, vybrali jsme si mod Conquest. To znamená, mapa je rozdělena v podstatě na několik tady zón. Jednak naše zóna, kde se můžeme v podstatě jakoby vysadit, vylodit, můžeme dát své jednotky v první tyhle fázi hry. To samé má nepřítel, zde vysazovací jeho zóna. A pak zbytek mapy, nebo respektive celá mapa, je rozdělena na dvě půlky, naši a nepřítele. A odtud právě budeme zápasit. A kdo obsadí, nebo kdo bude držet větší část té mapy, tak zde pak pod minimapkou se mu přičtou bodíky, které bude pak získávat. Tady je to dokonce rozepsaný, což jsem si nikdy nevšiml předtím teda. Počkejte, tak se podíváme. Tak. Tým získá plus jeden vítězný bod za sekundu. Tady je to rozepsaný logicky. Tam to bylo trošku jinak v tom popisu toho Conquest módu. Takže tým získá jeden bod za sekundu, což jsem si myslel, že to tak je, za kontrolu nebo za ovládání 51% mapy a více samozřejmě. Dva body pak získáme za 58% a více, tři body za 65% a více, čtyři body za 75% a více a tak dále, tak dále. Takže je to v podstatě tak, jak jsem si myslel. Výborně, výborně, výborně. A co teď tedy si říkáte? Nahoře ještě teda připomenu vpravo, nahoře vidíte, máte jednak časový limit mapy a jednak máte časový limit fáze, to znamená, my se nacházíme v fázi A, což možná by tady chtěl ještě být jako někde zdůrazněný, ale budiš. A fáze B začíná za 10 minut. Tak, my si vysadíme nějaké jednotky, to se děje tady, vidíte, že máme 500 bodů, 75 bodů získáváme za minutu, takže jsem to taky odhadl dobře. A když na to klikneme, máme tady k dispozici ten náš balíček, který teda my používáme předvytvořený, ale může zde být ten, který jste si vytvořili vy. Tak, do začátku to bude chtít taky nějaké asi jednotky typu průzkum, pěchota, tank, možná, i když ta lehká umělá inteligence nehraje na vzdušní jednotky takhle za začátku, maximálně občas pošle průzkum na letadlo, takže nebude úplně zapotřebí. A takže si něco vysadíme. Ještě takový, tak je informačně k těm kartám, tady nacházejí se u nich různé značky a kolečka, hvězdičky a tak dále. Hvězdičky znamenají zkušenost z těch jednotek. To znamená, vy můžete mít občas, já nevím, jestli to tady bude, ale asi dost možná ne. Vy můžete mít dvě stejné jednotky. Tady to asi nebo. Ne, to je zase jiný. To je jiný ten minomet. Vy můžete mít dvě stejné jednotky, přičemž jedna bude mít takhle tyto dvě hvězdičky, což znamená, že je zkušenější.
a zlepšuje jim to, jak to tam píše, spoustu různých vlastností, ať už je to třeba morálka, přesnost a tak dále, tak dále, tak dále. Takže samozřejmě se to pak bude lišit bodově. Řekněme, že tohle je zkušený minometný oddíl. Kdybyste tam měli takovýhle bez hvězdiček, tedy neskušený, s tím samým minometem, tak by nestál 50 bodíků, ale stál by třeba 35 bodíků. Jo? Ale samozřejmě byl by o něco horší. Takže na to se taky hraje, pak zde máte teda, že tohle je průzkumná jednotka, která vidí trošku dál, dokáže odhalit nepřítele, který je vzdálen dál a tak dále, tak dále. Tahle značka je docela důležitá, zvlášť u pěchotních jednotek, nebo hlavně u pěchotních jednotek, protože jinde se snad nenachází. Ano, takže to je značka, která vám ukazuje, že tento oddíl má nějaké protitankové zbraně, nebo zbraně, které jsou vhodné proti obrněným jednotkám. Vidíte, zde máme 66 mm nějakou bazuku nebo prostě nějakou zbraň proti obrněným jednotkám. To samé pak tady u našich pěchotních oddílů. Tohle je velitelská jednotka, takže ta bude asi dodávat nějakou morálku. Jasně, morálku našim ostatním jednotkám, protože když se jednotky dostanou pod palbu, tak hned neumírají, ale můžou spanikařit, můžou se stáhnout a tak dále, tak dále. Zde máme třeba plamenometnou jednotku. Jo, zde zase vidíte, že to je proti, že to oddíl, který má nějakou zbraň proti obrněným jednotkám. A tohle je taky zajímavá značka, to je značka oboživelného vozidla, že tenhle tank Le Sherman nám hezky projede i řekou. Takže by teoreticky mohl projet zde. Ještě jsem to teda neskoušel, protože to je, nevím, jestli to je nově, no tahle divize je teda nově přidělená, ale evidentně asi bude možné ničit mosty, což je docela zásadní věc, která se děla v druhé světové válce, nebo spíš ve všech válkách, takže pokud by třeba mapu rozdělovala řeka, tak by to byla docela zajímavá strategická výhoda. A myslím, že to je všechno, pojďme si teda, už tady kecám příliš dlouho, pojďme si teda vysadit jednotky. Stojí 30 bodíků, vidíte to, sebralo nám to 30 bodíků, vysadíme si jednotku. Zde si taky vysadíme jednotku. Dáme si průzkumy na obě strany, na obě křídla. Ten střed je tady hodně obydlen, takže si myslím, že tam bude docela zajímavé poslat nějaké pěchotní oddíly, ty pošleme zde. Mohli bychom tam poslat, my vysadíme z tohohle průzkumného vozítka tu pěchotu a posadíme ji do toho. Máme tady ještě vozítko s... Ty vozítka, ale mám pocit, nemají žádné zbraně, nemají, takže jsou nám víceméně k ničemu. Oni mám pocit i zmizí potom. Kulomet, který bychom mohli dosadit do nějakého baráčku. A tenhle oddíl, ten je poměrně početný. Takže tam bychom tam taky mohli dosadit. Je dobré se dívat ještě tady na tyhle siluety těch vozítek, to tam vidíte, co tam je vlastně za vozidlo, které ten pěchotní oddíl doveze, protože jak si můžete všimnout, tak ten pěchotní oddíl se neobjeví jen tak sám o sobě, ale je v nějakém vždycky vozidle. A to vozidlo nemusí být vždy takovýhle nákladák, který po vyložení těch vojáků zmizí, ale může to být třeba nějaký takovýhle obrněný transporter, který má ještě, řekněme, nějaký půlpalcový kulomet, nebo má i třeba kanon, a to obrněné vozidlo i po vyložení vojáků zůstane na mapě a může dál bojovat, což je taky docela dobré. Takže, ale tato divize, to myslím, že nemá, hodně to má ta německá Hitlerjugend divize, aspoň, určitě to má jedna z německých divizí, protože vím, že v jedné bitvě mě to neskutečně, ale neskutečně trápilo. Že bychom tam mohli poslat ještě jednu plamenometnou, já jsem ještě neviděl plamenomet v akci, tak pošleme plamenomet. A jak si můžete všimnout, tohle je pěchotní divize, takže těch tanků, zvlášť ve fázi, aha, má jenom dva tanky, jo, což je docela jako katastrofální. Uvidíme proti, co teda všechno si připraví náš protivník. My si tady dáme takhle jeden tank a jedno protitankové dělo. A jeden tank si dáme i semhle, abychom zde měli taky nějaké obrněné jednotky, a i zde si dáme protitankové dělo. A
ještě nám zbývá bodík na pěchotu a mohom si mohli vzít tohle z toho velitelský oddíl, který by mohl teoreticky trošku morálku pozbudit. Naše pravé křídlo je dost hodně obsazeno, levé křídlo bude slabší, tak uvidíme, jak to ve výsledku dopadne. Kam pošleme naše jednotky? Naše jednotky bychom mohli poslat takhle podél téhle řeky. Pošleme semhle. Tank pošleme také sem. A tohle to by měl být náš kanón, který teda ale asi pošleme, který necháme zde, i když tady bude hodně odkryt tomuhle pravému břehu. A uvidíme. Vidí tady krásně na tuhle zatáčku. Tak. Kulometné hnízdo. Obsadíme tyhle fabriky, tyhle továrny. A tady je to hodně otevřené, tady to bude docela obtížnější než na té pravé straně, kde je hodně různých takovýchhle jakoby zhluků stromů, které slouží i jako kryt, jak vidíte, ta zelená značka značí, že má vysoké, jako, že to je velmi vysoký kryt, když to tahle žlutá značí, že je to takový jakoby poloviční kryt, kde se ta jednotka příliš neschová, ale furt stále jí to dodává nějaké budíky k obraně. Tak, stacionární děla jsou velice šikovnou věcí, když je dobře rozmístíte. A já myslím, že je docela zajímavé rozmístění by bylo zde, protože vidíme na celou tu ulici. Hlavně je potřeba mít někoho, kdo bude zajišťovat ten průzkum a budete vidět dál, protože ono to má docela zajímavý dostřel. Chráněno to bude odsaď těma budovama, takže by to nemuselo být špatný. Sem bychom si mohli poslat pak náš tank, aby viděl na tahle pole a můžeme spustit konečně po 32 minutách bitvu. Jak vidíte, spousta z těch jednotek téhle druhé pěchotní divize je oboživelných. Jo? Spousta těch jakoby, tady kulometní hnízdo má oboživelný jeep. Tak dále. Spousta z nich je oboživelný. Takže se přesouváme. To ovládání těch jednotek tady má různé vychytávky typu, když zmáčknete F a levé tlačítko, tak ta jednotka na to, jo, vidíte, průzkum na letadle, jak jsem říkal, tak na to dané místo dorazí s co nejkratší cestou. My si tady vysadíme ten náš pěchotní oddíl, možná se mi mohl ještě posunout, to je pravda, ne možná, ale určitě, to byla chyba. Tak a vás vysadíme zde, ať jste tady trošku krytí. Tak, vás všechny vysadíme. Už nám sem jdou nepřátelské jednotky. To je kanon. Sakryš. Ale my jsme, vidíte tady, důležitá značka, která teďka zmizela. Ta červená čára, kterou vidíte nad... tohle je kanon, to není dobré. Kterou vidíte nad tou jednotkou. To teďka není vidět, protože už jsou v klidu. Běžte. A tady tohle stop? Tak to je v podstatě jakoby, jsme zničili, tohle je v podstatě jakoby panika. Jo, teď jsou přišpendlení a už jsou mrtví teda. To bylo přišpendlení té jednotky, které jsme docílili naší palbou soustředěnou. A ta jednotka, jakmile je přišpendlená, tak může panikařit, ale spíš pokud je teda přišpendlená, tak se nemůže hejbat. Jo. Takže musíte jí dát zase čas, aby se mohla hejbnout. Tady se nám to hezky takhle blbě posunulo. Máme 155 bodíků, zase se nám dalo dohromady, takže my můžeme dát, tady se to bude hodit jako pěchota, protože zde máte spoustu
Myslím. Zde máte protitankový kanon a máme zde pěchotu, takže to bude docela dobrá záležitost pro naše pěchotní oddíly. Tak, máme 125 na P38 Lightning. My tebe vysadíme, protože půjdeš pěšky. A kdyby tady byl nějaký tank, tak máme 8 nábojů do té naší M1 bazuky. Víte to, jak jsem to řekl správně, je to bazuka. Já a označení a jména zbraní, to není dobré. Hele, tady už nám jede tank. Nevíme, co to je za tank, ale... problém je, že tady nemáme nic protitankového. To znamená, že by to chtělo tenhle ten ještě protitankový kanon sem dojet, dorazit nějak dát. Tak, on samozřejmě díky tomu průzkumnému letadlu vidí naše pozice. Jo, tohle tady je sice nepřátelské dělo, ale nemůže na nás střílet, protože tohle mu brání a tohle mu brání. Takže tyhle ty stromořadí v podstatě jsou velice užitečnou záležitostí, která chrání vaše jednotky, nejenom tedy budovy a různé zdi a tak dále. Tak, jak jste si mohli všimnout, měli jsme dva bodíky, teď máme jeden, takže se nám tady počítá, už mám 260, 261, 2 a tak dále bodíků. Vítězství za 29 minut zhruba, ale to samozřejmě ještě brzo nějakým způsobem soudit. Tak, teď je otázka, kam zde dáme naše dělo, protože tady je hodně členitý terén a já bych ho dal semhle. Bude kryté z téhle strany, bude celkem kryté z téhle strany, ale hlavně uvidí na tenhle otevřený prostor, takže to bude docela dobrý. Chtěl by to ale pěchotní oddíl, tenhle průzkumný pěchotní oddíl, který má protitankové zbraně. Dáme si P38 Lightning. Vaše letecké jednotky se vám nezobrazují na mapě jako klasické jednotky, ale jsou zde v tomto políčku a můžete si je vyvolat. To znamená, my můžeme teďka zautočit na tenhle ten protitankový kanon. A můžeme zautočit. On to ještě úplně nespanikařil, protože ještě chybí kousíček. Ale jakmile spanikaří, tak on nemůže útočit. Jelen jsme mají výhodu, protože jsou v krytu, takže se asi stáhneme s touhle jednotkou. Ale je v krytu, jak vidíte, zelená značka zde. Ty čísla tam značí, kolik vojáků se nachází v tom oddílu. Jednoho jsme tady zabili. Palte. My teoreticky bychom se mohli... tady má ještě nepřítele. Takže jejich kanon spanikařil a my se můžeme tedy posunout s tankem naším. My bychom mohli ještě vysadit... Tohle co jsem úplně nepochopil, tohle vozítko. To je obyčejné vozítko. To je velitelské vozítko, no. Takže podporuje jakoby tu jednotku, ale víceméně nic jiného dělat nemůže, což je trošku škoda. No. Takže takhle. Posuneme. Oni se stáhli, takže se posuneme také. P38 už nemá munici, takže se vrací zpátky na základnu. Tady evidentně budou mít nějaký jednotky, tam byl ten jeep. Ale to se, tady už jde. Je jeep. Naše proti tankové dělo se evidentně koukalo někam dopryč. Ale brzy by mělo zahlídnout... To je dělostřelectvo. A sakryš. Mají protiletecký... A můžeme tě stáhnout? Můžeme tě stáhnout. Tak, stáhně si. Tak, tady probíhají tvrdé boje v lesíku. Tady jede Panzer 35 Erko. Kiebelwagen zde. Ale běžte se trošku schovat do krytu. Máme kulomet, docela dobrý pěchotní oddíl tohle. Běžte se sem, ať vidíme na tuhle tu část mapy, to je docela blbé tady. Pravý křídlo je docela krásně zajištěný, ten tank tady nic nedělá, což je super. A nám to zajistí to, že my si můžeme posunout s tímhle oddílem semhle do těchhle z těch padáků. Možná se můžeme posunout i semhle. Tak, tady největší boje se svádí zde. Vidíte, se stahuje, tahle jednotka utrpěla těžké ztráty, takže se pro jistotu stahuje. My se posuneme takhle více do tohohle lesíka.
evidentně nezabral tuhle část, což je super, protože tam nic nemám. Je to lehká umělá inteligence, takže nic závratného od ní nečekejte. Je to trošku ale škoda, protože pak když... tady na nás útočí. Tady mají dva tanky, to není dobrý, to není dobrý. My ale můžeme až ve fázi B mít letadlo s bombami. Tam není úplně dobrý jít s tím tankem. I když asi potřebuju, nemůžu. Máme tady tohle vozítko. Tohle je riskantní, ale zkusíme to. Tohle je kulomet, to úplně nepotřebuju tady. Ta první fáze, hele, dáme si nějaký minomety, protože tady mají docela dost pěchotních oddílů, takže si je dáme do tady těch kasárna, nebo co to je. A posuneme se s tankem. Já nevím, ale kde mají to dělo, to je docela blbé. Pal, Shermane. Zásah. A zničili jsme mu převodovku. Skoro úplně panikaří. Zásah zničen, výborně. Teď hlavně dávat bacha na to dělo jejich, protože to je docela taky nejzásadnější. My tam pošleme ještě jeden pěchotní oddíl a pošleme tam asi velitelský pěchotní oddíl, aby jim trošku dodal kuráže. Pošleme zde tenhle ten T-30 HMC, což je v podstatě polopás s 75mm kanónem. To je docela zajímavá sranda, která zvládne i... která by měla zvládnout i tenhle pancer. Tak, zastav se, pal. Auč. Výborně. Střelce v bezvědomí. Teď by teoreticky mohl vyjet náš Sherman a hezky ho dorazit. Takže tak. Pal. A už skoro, už je v panice, ještě jsme dorazili tady pěchotní oddíl. Už se stahuje. Teď byste tu jednotku už nemohli ovládat. To jsme zničili, výborně, levé křídlo je naše, můžeme postoupit. Tak, chtěl by to ale vyslat náš P-38 proti tomuhle průzkumnímu letadlu, který trošku dělá problémy. Zalezte do baráku tady a dost se štěstím bychom mohli zničit tohle, výborně, palte. Nice. Výborně, naše pěchotní oddíly. Můžeme posunout možná i... kanon necháme tady. Tímhle oddílem ale bychom mohli zničit to protiletadlový dělo tady. Tak, naše pěchotní jednotky by se mohly posunout. Máme tady další pěchotní jednotky, takže velitelský oddíl, takže se taky posuneme. Tady pěchotní oddíl, což bude docela problém, ale myslím si, že naše minometné oddíly nemají dostřel, to je blbé. Posuňte se. Víte, že máte tak slabý dostřel, pánové. To není dobré. Ale zastavte se, protože tohle bude docela... No tohle bude docela zajímavý. A ty, vy nemáte dostřel, vy se musíte posunout, ale... Vy máte hodně blbej dostřel, ale minomety. Ale hodně blbej. Si můžete všimnout, tady pod minimapou máme dva budíky. Až P-38 svádí souboj vzdušník s Messerschmittem. A naše minomety stále nejsou schopny. Ne. Posuňte se dopředu. Tak, další důležitá záležitost v téhle hře je munice. Jak si můžete všimnout, tady máte stav munice. A jakmile se vám objeví tahle ikonka, tak vám něco začíná docházet. Dochází nám... co to je, půlpalcák? Padá to. Bo 7,62 asi. Ne, to bude 7,62, tohle bude půlpalcák, to je míň munice samozřejmě, takže tak. Zahájíme minometnou palbu na tenhle oddíl, protože náš oddíl je tady hodně v háji. Takže minometná palba. Pum. Tady pěchotní oddíl. Úplně jsme se minuli. Úplně střílej někam dopryč, že jo? A proč ne? Tak.
Oni samozřejmě o nás tady ještě nevědějí, což je docela dobrý. Nebo teoreticky o nás nevědějí. Nám zničili náš ten? Ale tohle z toho chci. Jo, a vidíte to, o čem jsem mluvil? Člověk by se tady jako tak nějak jako kochal těma akcema a tím bojem a takticky přesouval jeden oddíl za druhým. Jenže, najednou máte 300-400 bodů a to je špatný. Tohle je zásobovací vozidlo, které rozváží ostatním vašim vozidlům munici. Tak, tady pošleme tank, když tohle se bude muset prvé zničit. Tahle jednotka je pěkně v háji už a to mi říká, že bychom tam měli poslat novou jednotku průzkumnou. A takže nám tady jede hezky pár nových jednotek. Pravá část mapy je na tom docela zatím v pohodě, respektive tady vůbec neútočí, soustředí se na tu levou část. Myslím, že pěchotní oddíly bychom mohli trošku posunout, respektive dokonce je poslat, zaútočit. A vidíte to? Dělo hezky postavené, zastavilo tank a zničilo ho. Takže dokud ta umělá inteligence jaksi nepřijde na to, jak to dělo obejít, respektive jak jej zneškodnit jinak. Zkusíme tam poslat ten náš tank, ale to je dost nebezpečná pozice, protože jsme odkrytí tady celou tohle stranou, takže tak úplně ne. Možná bychom mohli posunout naše minometné oddíly. A naše minometné oddíly to začínají skytávat, takže to není dobrý nápad. Kde máme náš tank? Tank se šine, to je pomalý tank. Tady se zastavte, vy vystupte. Tady je to hodně blbá situace, takže se přesunete po poli. A já bych potřeboval zničit ale tohle protiletel. Tenhle střed začínáme těžce ztrácet, to není dobrý. To není vůbec dobrý, to není vůbec dobrý. A víte, co já bych potřeboval? Já bych potřeboval totiž tohle sto. Xylofon bych potřeboval, to je taková sranda. Au, tady tohle dělo mě trošku trápí, ale říkal jsem vám, hoši, ať ho zničíte, ne? Neříkal? No, tak ho zničte. Tak. Ale ten tank tam samotný poslat nemůžu, to by nedopadlo dobře. Jo, tady už mi to začínají ostřelovat. Tady máme samotný oddíl. Není dobrý. Tak. Stále ovládáme, ale dostatek mapy. Tady se nám to lehce hroutí, ale úplně to není zas tak jakoby nejhorší. Ostřelujte je. Vy se stáhni. Jak to, že oni to ještě nezničili, tohle z toho? Těmhle dochází náboje v čem? V puškách? Ježišmarja, jste v klidu, máte spoustu nábojů. Zautočte na tuhle tu jednotku. Přesuňte se do tohle baráku. Tak, tohle se stahuje, tohle dělo. Tank to tam ostřeluje, velitelské vozítko se vrací do B, ale moc dlouho tam nevydrží. Tady jsme ztratili dva vojáky, ale naštěstí naše minomety, nebo jeden už jenom minomet, jeden, my jsme o jeden přišli, no výborně. Úžasná zpráva, zahnali tyhle pěchotní oddíly zpět. Stejně tak jsme zahnali zpět tenhle pěchotní oddíl a tohle dělo. To znamená, tahle velitelská jednotka se může přesunout. Tady nám docházejí náboje v puškách, ty jo, docela dost. Což je dobré seslat asi i... tohle je dobrý tank, protože on může sesílat hezky artiléry. Tak, my tady pošleme... Počkej, jaký ty máš dostřel s tím svým xylofonem? Ale, můžeme to seslat takhle a uvidíte aspoň, jak vypadá xylofon, což byla zajímavá zbraň druhé světové války. Kouku to trvá. A už to posílá. Taková Katiuša v podstatě. Je to nepřesný, ale vytvoří to slušnou paniku. Jak vidíte, tak tohle spanikařilo. A teoreticky bychom mohli poslat P-47 Thunderbolta, aby začal bombardovat. A tím pádem i poslat našeho Shermana dopředu s naším vozítkem M20. Já vidíte, už letí, on tady bude možná ještě furt aktivní to protiletecký dělo. Ne, bomba. Prázdno a stahuje se. To znamená, že není schopen boje a my můžeme postoupit kupředu. Se vším, no se vším úplně ne asi, ale
vyslali stíhače Němci, ale my vyšleme naše stíhače. Tak. Mohli bychom vyslat i tuhle pěchotu kupředu. Musíme ale hlavně rychle, protože to samozřejmě to, ta panika netrvá většině u těch nepřátel. Nakonec asi zvládneme i celou bitvu, bude to sice 50-minutové nebo hodinové video, ale tahle hra si to poměrně zaslouží. A vidíte, tak ta umělá inteligence na Easy se vůbec nezaměřila na tohle křídlo a soustředila se jenom pouze na tohle naše levé křídlo, takže to je jejich docela zásadní chyba. My můžeme nadále tady pokračovat v bombardování, teda až se tam přesune ten náš Sherman, který má rádio a může sesílat, může povolat bombardování artilérie, která je umístěna mimo mapu. Pal, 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 dělej, dělej, dělej. Sakra, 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 už je to zase aktivní. Stáhni se, stáhni se, stáhni se. Je tady speciální tlačítko, Gčkem dáte zpátečku. No. Samozřejmě přední pancíř je nejsilnější, ale už nám panikaří a už se stahují, už je nemůžu ovládat, jo? Už mě neposlouchá ta jednotka. Takže my pošleme tohle Shermana, který tam, jak se tam brzo dostane, snad doufáme, sešle bombardování a já tam sešlu ale i ten xylofon. Oni ještě nabíjejí, ale už nabili. Takže my tam pošleme xylofon a my tam pošleme i tohle bombardování. To nám zajistí jasnou převahu. Bude trošku masakr. Trošku peklíčko tam vzniklo. Držte se více u té stromové linie, hoši. Tak, pošleme i vás. Připraven je i náš Thunderbolt, takže i taky si šleme. Tady se soupeříme s Panzerem 39. Ta T-30, ta je super. Tam dává zabrat. Hele, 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 bomba, bomba, bomba. A zničeno, výborně, takže střed je zase náš, teoreticky. Můžeme tam poslat naše Shermany, ale už je to jedno, protože jsme zvítězili na body. Dostatečně dlouho jsme udrželi převážnou část mapy, takže jsme získali za 20 minut necelých 2000 bodíků. A tady trošku plyne, tady si můžete, jednak máte poherní nebo pozápasovou obrazovku, máte tady týmy, jak na tom byli, že jo, měli jenom 260 kg, já jim chtěli 1160, tady je historie těch kilů, nebo historie v podstatě, jakoby, jak to šlo po sobě, tady jsou kily, kdo měl, jo, tenhle ten Sherman prostě zabil všechny tyhle ty oddíly, nebo zničil, náš pěchotní oddíl zničil tyhle ty dva tanky, a tak dále, takhle, to si tady můžete, tady jsou ztráty vaše, to si tady jenom můžete takhle zhlídnout. Můj problém zatím s touhle hrou je následující, jsou dva ty problémy. První problém je nevyváženost, samozřejmě tahle hra se bude soustředit na multiplayer hlavně. Myslím si, že dvě hlavní složky téhle hry budou kampaň a multiplayer. Jedná se o, jak už název napovídá, Normandii, bude se to soustředit tedy v Normandii, takže i ta kampaň bude asi z tohohle soudku, samozřejmě bylo by to zvláštní, kdyby to bylo z východní fronty a hra se jmenovala Normandy 44, ale úplně asi ta nejhlavnější výhoda nebo nejhlavnější jakoby tíha téhle hry bude na multiplayeru. Takže ta moje výtka, kterou teďka konečně ze sebe vymáčknu, není úplně asi tak zásadní, ale je to výtka vůči umělé inteligenci, protože nepočítám very easy, to samozřejmě, když začínáte, tak si ji zahrajete, ale teď jsme hráli easy a jak jste si mohli všimnout, tak to bylo úplně, ale úplně easy. Jo, já mám zatím nějakých 9 hodin nahráno, takže jako nic moc, ale easy obtížnost jsme dali absolutně bez problému. Absolutně bez problémů. Voda je taky různý. Občas ta easy obtížnost je lehčí, občas těžší. Je to různý. Ale tady byla teda extrémně. Tady nic nedělala. Tady v podstatě nic nedělala. To jako zase, jo. Když si dáte medium, tak máte co dělat. Tak máte co dělat, abyste vyhráli. Nebo aspoň já.
Jo, ta trošku, jakoby ten skok z toho, že máte absolutní vítězství a pak máte absolutní prohru, je trošku zvláštní. Není to úplně plynulej postup v té obtížnosti, takže to by si možná na to měli ještě podívat, sednout si na to a jak si to vyřešit, ale jak říkám, to Steel Division bude spíše zářit asi v multiplayeru. No a druhá ta výtka moje je v tom, že pak tady se to asi úplně neprojevilo na té easy obtížnosti, ale taky jsem měl občas s tím problémy. A možná je to jenom můj problém, těžko říct. Ale ta hra je poměrně rychlá. Možná rychlejší, než by měla být, asi. Čekal jsem trošku víc pomalejší, taktičtější hru. Čekal jsem trošku víc hru, kde se bude člověk prát s každým oddílem, s každou jednotkou, kdy samozřejmě každý oddíl má svoji hodnotu a samozřejmě jako ztratit oddíl nebo ztratit tank nebo obrněný vozidlo je ztráta zásadní, ale ne zas až tak zásadní. Ale přijde mi, že člověk nemá čas se pořádně věnovat všem jednotkám, nebo respektive má, ale pokud se to zvrhne v hru typu StarCraft, kdy prostě počítáte to svoje APM, tedy Actions per Minute, a rychle všechno ovládáte a je to strašně chaotický prostě. Ne, úplně jsem se asi jsem měl trošku jiný představy o tom, jak ty bitvy budou probíhat, ale chvilku se věnujete nějaký fázi té bitvy nebo nějakým křídlu nebo prostě nějaký té bojůvce tam, kterou máte, abyste samozřejmě jaksi co nejvíce zefektnili ten svůj boj a nepřicházeli zbytečně o nějaký jednotky tím, že se jim nevěnujete dostatečně a najednou koukáte, že máte 400 bodů, protože uběhlo pár minut. Uběhly 4 minuty, máte 400 bodů. A v pravý křídlo je v hajzlu, protože jste se věnovali celou dobu tomu levýmu. Jo, takže je to takový dost rychlý. A chce si na to asi trošku zvyknout. Ale jinak Steel Division Normandy 44, na to, že ještě teda není úplně hotový, tak je ve stavu hodně zajímavým a hodně dobrým. Rozhodně to doporučuji. V současné době je to za 40 euro, což je možná trošku moc. A teda samozřejmě s tím, co tam zatím je, je to hodně teda. Ale asi si počkejte prostě, až to vyjde. Zbytečně to teďka nekupujte, pokud nejste úplně fakt vyloženě fanoušci wargame strategií a pokud nejste úplně vyloženě fanoušci strategií druhé světové války, tak prostě počkejte. Počkejte, jak to bude vypadat, co přidají, mají přidat tutoriál, jo, bude kampaň a tak dále. Budou nové divize, teďka v posledním patchi přidali jednu mapu a dvě nové divize, takže uvidíme, co budou přidávat dál. Já myslím, že to bude všechno. Hodinu to video, čekal jsem tak 30 minut, že zdám a dal jsem nakonec hodinu, ale snad jsem vám nastínil a vykreslil obrázek toho, o čemže to Steel Division je, jak se to hraje a co můžete od toho očekávat, když si to koupíte. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Steel Division Normandy 44 a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.